Ještě, kluci, máme tady rozhovor s Vradžou, který podle mě je talentovaný rozhodně rapper. A dělá s ním rozhovor Honza. Honzo, na co se ptáš? Já se ptám ohledně toho, jak to vlastně vidíš s vírou a v co věříš. Jestli se tě na to můžu zeptat. Vole, klasika, jak jsem říkal, už jsem to říkal, prostě Bůh. Ale Bůh, anděla, démoni, píčoviny, duchové. Taková klasika, prostě more, to je hrozně blízko, ale to je jedno. Tak já půjdu dál, dobrý. Drž Okay. to stávky trošku, ať mám prostor. Tak. No ale to, No. jakože když Bůh a démoni a tak máš jako třeba nějaký vztah k Bohu, jakoby takový ten, že třeba, nevím, dodržuješ desatero, nebo chodíš do kostela, tyto podobné věci. Že jakože náboženství ne, žádné náboženství to nepraktikuju, nic konkrétního, jako nejsem křesťan ani nic takového. Že prostě Bůh, vole. Kámo, teď jsem potkal nějaký spíčený mormony a říkali, vole, jsme se zástupci píčov, ale tady boha. A i když to je méně jakoby absurdní, tak prostě Ten by neřekl, že to méně absurdní. Bůh, když tě chce jakoby něco sdělit nebo komunikovat, tak to prostě udělá. On nemusí, vole, to dělat skrz knížky nebo skrz nějaký jakoby prostředníky, víš co, ale to je dobrý. Takže všechno náboženství vlastně odsuzuju s tím, že to je prostě je o Bohu, ale ne od Boha, ale jakoby Bůh tě nebo tady ty píčoviny tě kontaktujou tak, že vole posednou nějakého člověka a Ale něco řekne. hlavně v tu chvíli, když to nevím, čekáš, že? No, jako úplně v tu geniální chvíli, kdy to prostě, nevím, píčoviny. Aby si k tomu vrátil, ne, tak je dobrý, že tak nadáváš na ty mormony, protože to jsem tak jako zjistil úplně od náhodnou, věřících a tak, vole, to je sekta. Já vím, že to je sekta. No právě. Po nás chtěli To čísla, je vole, stračka, co ale vy hlavně dělají, ty všude na Instagramu to letí a tak. Není to, myslím, ale že to, máte se v boř, no, jasně. ale to, jakože, takže jsi vlastně jako selektivní věřící. Ale já to jsem se dá vole říct. z toho poznání vlastně já sám vyhrabal, takže jako nemám žádný náboženství, ale došel jsem k podobným závěrům, co prostě jo, věřím, ale je to složitý, kámo, to je prostě, Třeba v nadpřirozeno věříš? cože, V myslím, že nadpřirozeno. jako člověk, vědomí je nadpřirozený jako sama o sobě už, vole, a to jako nejde. Tak jak to, tady jsme nadpřirozený, vole. A když to je vlastně, když to je všude, tak už to je přirozený, jo. Nadpřirozeno je něco, co jako neznáme a Ale jako věříš to? Nadpřirozeno, jako v duchy, nadpřirozeno je divný démony. slovo, ale jako pro mě už to je Aha. normální, víš co? Je to, Jakoby, tak už se na to jako pak zvykneš, že ty démoni prostě tichy tolik, kámo, to není nic výjimečného. Jakoby démon nebo anděl to není za tolik jako víc wow, než prostě normální člověk, protože člověk je taky jakoby duše, víš to, jako. jakože člověk je duše, která se postupně Víš co je, kámo, zjedností- nejvíc, vole, No. že jako ty první komunikace, vole, s těma jakoby bytostma jsou nejvíc vtipný, protože jsou úplně nejvíc normální, kámo. Úplně bys to prostě čekal nějak jako nadpřirozeně, nějak prostě píčovsky. Kámo, je to úplně jak kdyby prostě, nevím, foto na tebe nějak jako vole, nadával, nebo kdyby ti šikanoval nějaký starší, vole, brácha. Je to úplně normální, úplně to je nejvtipnější pocit, že se tam při tom cítíš úplně prostě Pardon, normálně, vole. Cítíš se u toho normálně? No. OK. Okay. Takže jako vlastně postupem času, jak právě si říkal, že začátku je taky normálnější, tak postupem času se to spíš stává k tomu, že ti víc jako přikazují. Přikazují co? Nebo jako, že cítíš to tak, jako kdyby si ty démoni tak víc jako byly taky, že hele stop, prostě děláš hovna a nadávali ti jako v té hlavě. Víc, když jako jdeš do hloubky. Já o démoni, vole, to úplně nevím co je, ale třeba jsem dost přemýšlel o ďáblu, se to nemá. A nevím, nějak vole jsem došel k tomu, že to asi je pravděpodobně Bůh v podobě jakoby svůdného ďábla, který se tě snaží svíst k píčovinám, abys prostě co nejrychleji zjistil, že ty píčoviny jsou píčoviny. Že prostě ty do nich jdeš a on tě ještě jako do nich stáhne, aby si to rychleji uvědomil, Že že ti to jsou pomůže sračky. jako k tomu dnu, aby No. jsi uvědomil, Aby si uvědomil, že to to rychle nechceš jít, uvědomil. protože prostě kdyby držel a ty píčoviny dělal třeba tak pomaličku, tak vole, nemáš žádný progres, Tak si ale vytvoří ten návyk, že jo, a pak už se z toho těžko hrabe. kámo, když jdeš za Bohem, tak se ti úplně zmrdá celý život, protože vole, všechny konstrukce, vole, jsou úplně, když to myslíš vážně a jdeš tam, tak prostě halde, vole. Jakože, tím pádem, jakože nechceš být vlastně jako otrokem Boha? Otrokem Boha? Otrokem Boha. Vole, kámo, já jdu za Bohem, já rozhodně vím, že Bůh je dobrý a vím, že prostě je to správně, ale vole, taky
mám nějaký touhy a taky jsem nějaký prostě je není to tak jednoduchý, víš co, ale jdu za Bohem, ale jakoby my jsme jako v podstatě na úrovni vole démonů, my jsme prostě démoni, čerti, jako zvířata, který ale jakoby jdou jako správnou cestou, ale furt máme zuby, víš, furt prostě coś takový jako... Takže počkej, jako jdu správnou cestou, kdo jde správnou cestou? Kdo? No tak vole, já se snažím. Všechno je tak prostě jenom škola, takže Ne, tak jako celý svět je obecně, prostě kdyby si měl popsat, školka spíš taková, školka. Jak jako školka? Takže prostě jsme tady jak ve školce, vole, a Jako se připravujeme na něco... učíme se Něco prostě, potřebu? no, zkušenosti pičoviny, nevím. Nevím, vole, tak daleko nejde vidět, víš co, ale... Asi pravděpodobně, aby jsme mohli, vole, dělat bohu společnost, tak prostě se tady učíme, aby jsme prostě mohli nějak, vole, víš co, aby jsme prostě mohli víc nějaký dialog, který bude na úrovni, a to prostě není jednoduchý, já nevím, kámo, Dialog ty na pičo, to úrovni je takhle rozhodně daleko nejde. nejde jako vidět, víš co. Já prostě to stavím po tom, co to jakoby, hlavně po svých zážitcích, no. Stavím jedině na zážitcích prostě a zážitcích, píčo. Třeba když, vole, jsi blízko smrti, tak pičo, kámo, to jsem měl fakt haldu, vole. To bylo už hodně špatný, vole, to bylo jako hodně špatný. A já jsem prostě udělal fakt píčovinu, kámo, že prostě já jí nemůžu říct. Ještě jsem ji nikomu ani neřekl prostě, ale jednou jí jako řeknu třeba za několik let, to třeba jako řeknu, že budu víc, až budu víc v pohodě. Ale udělal jsem fakt jako průser prostě, jako smrtelný, víš to, jako skoro smrtelný. Tak je ten jako moment prostě těsně před smrtí Jako no prostě, jako kdyby tě ten Bůh počkej, i z a toho teď vytáhl, měl prostě takovej strach, jak zmrt, že si prostě vibroval a prostě Astra je pavučina, tam když vibruješ, tak prostě lidi, ty entity si toho všimnou. Takže prostě já jsem vibroval a když vibruješ jakoby před smrtí, když vibruješ jakože smrtelně, to je výjimečná energie z tebe, to každý jako neumí furt, víš co. Takže prostě ty démoni a všichni si přišli podívat, tak co se tady děje, co tady máme. Teď přivalili, vole, a šel jsem na kobereček, kámo. Ale nejhorší bylo, že tam byla jako ta Durga, jakoby matka příroda, to je taková jako vychovatelka, vole, všeho. Píčo, a už se oni valili? Zapse, my už jsou k sobě. Jsi takový zmrt, my se na tebe tak strašně moc těšíme. Ty máš místo v pekle, kámo, zapse. Oni hecovali, i ta Durga už prostě tak těšila, až prostě mě bude mít, vole, protože tady jakoby na mě ještě nemůže. Ale po smrti už by mě, a kámo, tu byla šikana jak zmrt, tu máš prostě plejadu hrozně velkých bytostí, které jsou fakt jakoby, vole, je to jak šikana, kámo, prostě tě úplně pičovine, jakože, vole, to peklo, kámo, já se takhle stál, říkám, ty pičo. A ta Durga furt, zapse, my už tak jsem k sobě, ne? A úplně, kurva, kámo, teďka nechci rozhodně umřít, vole, protože, OK, možná jsme jenom bludy a třeba po smrti nic nebude, ale je tam furt ta možnost, že bych šel, kámo, tam, co jsem viděl, a to bys fakt nechtěl. Takže jsem se rozbrečel a proto jsem Boha o odpuštění a od té doby se snažím žít trošku, vole, jako stálo to hodně píčovin, kámo, ale, vole... Že jsi nějakým putem jako sebe záchovu se snaží. Cože? No, se záchovu ne, ale jako, vole, reálně teďka momentálně jsem dobrý člověk jenom skrz to, že se bojím pekla, což taky teďka dost řeším, protože, vole, jako když jsi dobrý jenom ze strachu, jako z potrestání, tak to není úplně jako přímý, ale, vole, aspoň něco, no, prostě mám strach z pekla, vole, jakoby, takže snažím se krát latinu. A myslím, že už to bude lepší, no, teď už jsem jenom slyšel, že nějaký andělé, že ty dostaneš nasykáno úplně jako ale fotr, že? Ale jako byl takový jako ještě jako v pohodě, no. Jako, myslíš si, že už jsi sáhl jako na to? už nedělám takový zlý věci. Co, no jo, asi jo, no, ty vole jako. A tam jsem si mohl vybrat, kámo. Tam jsem si mohl vybrat, jestli budu fakt jako mega ghostman, vole. Koukal jsem se do zrcadla a kurva, kdybych to mohl říct, co se tam stalo, ale prostě tam byla prostě smrt, kámo. Tam byla smrt a já jsem si mohl vybrat, tak, teď půjdu ještě dál do pekla. A budu dělat, kámo, nejvíc, vole, trap, vole, okult, že by se všichni posrali. Pomal jako obraz Doriana Gray to bylo. Ale kámo, stálo by to, vole, hrozně, stalo by to, že už bych to nebyl já, vole. Že bych už prostě necítil aspoň s kamarádama nic, prostě už byl úplně jináčí člověk. A, vole, mohl jsem si vybrat jako ten víc swaggy píčovinu, vole, jako být víc dark, ale kámo, posral jsem se, ne, já jsem jakoby, vole, nevím, prostě k bohu jsem šel, vole, omluvil jsem se, sykám latinu, snažím se, vole, no. Když už, vole, nedělám dobrý věci, tak aspoň nedělám špatný. To je teďka moje úroveň, že prostě nedělám nic, ale aspoň jako nedělám jako do mínusu, jako do špatný věci. Takže se střebuješ, asi nezaprodal ďábel, co? Jako hodně tady... Říkám, že ďábel je Bůh, kámo, který tě svádí, aby se co nejrychleji dobrodal. Aby si co nejdřív jakoby uvědomil, že děláš píčoviny.
To je to moje teorie, ale myslím si to. Že to není jakoby zlá postava nějaká, která je odtržená od Boha. Že to je prostě Bůh, který tě Tak musíte svádí. nějak spolu být v souladu, že přece jenom v to i věří, že jo, lidé. Cože? No, že i jako věřící lidé, tak věří, že Bůh a ďábel jsou nějak spolu v souladu. Jak by kámo mohla existovat entita, která prostě odporuje Bohu a je tak obrovská a všechno by pojebávala, co je prostě Bůh za trhl, víš co, jakoby. Nebo já nevím, vole, jakou má Bůh moc, vole, tak otázka. Jestli vám se budou mluvit, víš co? Co si třeba myslíš jako o ortodoxním věřící? Ale já nevím, vole, nesetkám se s tím, kámo. Jako moje mamka byla dost, nebo je hodně jako kurva náboženská. Prostě nevím, někdo je pankáč, někdo je prostě hinduista, vole, to je jakože prostě je takový styl života, víš co, že se na něco upreš, vole, a je to prostě parodie, jakoby celý svět je jakoby škola. A oni udělají školu ve škole, vole, jakože se snaží, vole, to nějak naspat do jedného kostelu. Celý jako tady ten svět je prostě škola a oni si to ještě dávají jako další. No, je to taková nějaká obsese divná, ale jako jsou to zajímavé témata, tak vole, prostě ty knížky jsou, jako je to dobře napsaný. Něco si jako. z toho člověk může jako... Je to dobře napsaný, jako vole, je to kurva dobře napsaný, jako Bible je dobře napsaná, Bhagavad Gita je dobře napsaná, je to dobře napsaný, ale nemyslím si, že to psal Bůh, no, spíš to psal prostě, je to o Bohu, ne od Boha, ale to je moje teorie, já nevím, ale hlavně to nezajímá, jakoby, nesetkám se s ortodoxní, Ale to, kdyby si jim mohl něco vzkázat takhle jako za přísáhlým nebo ortodoxním věřícím, co bys jim A ty vzkázal? jsi jakoby, ty věříš něco nebo? Neřekl bych, považuji se za ateistu, a nebo za, spíš za toho selektivního věřícího. Víš, že jako vyberu si z toho ty věci, co mi dávají smysl. A to ne, že jenom jako to dobrý, samozřejmě i jako ty špatné vlastnosti, ale něco, co tady ortodoxně věří, tak jsou dobrý věci, ale za Co bych jim představ vzkázal, kámo? a být jako otrokem Boha, tak to já vnímám Otrokem taky Boha. úplně píčovina. Já bych jim vzkázal to, kámo, že knížka je sice hezky napsaná, ale knížka tě nedá facku. Knížka tě prostě neseřve. Ty potřebuješ si to naučit jako To je v dost pravém, dobrý. jakoby, v pravý jakoby přírodě, kde je prostě démon tě sejme jak zmrt. Knížka, vole, OK, čteš si o tom, ale ta knížka je furt stejná. Ona tě jakoby nekárá, víš co. A prostě Ale není si- s tebou úplně v kontaktu. Ty Ale prostě vem si, že se oni, musíš otrkat. Jako. ale vem si, že oni celý život jdou vlastně za tím jedním cílem, to je nebe. Celý život proto makají. To je nějaký prostě celý hrozně A schematizovaný, vlastně aby se to makají za pochopili, něco, vole. co nemají jistý. To je prostě schéma, aby si to pochopili nějak, já nevím. Víš co, to je všechno ve symbolech, pičoviny. Jako nebe, to může být prostě... Ale tak jo, já ti díky za rozhovor, kámo. Pohodě, bracho, já bych o tom kecal ještě, vole, třeba. Yes, ale 50 myslím si, že minut. už to tak jde jako bez cesty, že... A ještě tak já k tomu se ještě to. Prosím tě, ty máš ten koncept nadsasanka. Co jsem to, vole. Co to znamená Co nám nadsasanka? bylo 15, vole, na sasanka je člověk, co... že to je těžký popsat, vole, vidí realitu prostě. A proč nadsasanka? Protože to je prostě vole, děcka, to je tak jako, vole, na sasanka... Nic to nechci vysvětlovat. Sasanka je fraktál, ne? To nechci vysvětlovat, kámo, to už je prostě... OK. Jsem A- unavený, vole. Najdou tě lidi někde? Vraja Parikráma? Možná budu dělat výstavu u sebe doma. A kde teď bydlíš? Tam kusek, vole, Antonínská, Brno, vole, fakt hustej. Kámo, to bych vám mohl ukázat, no, jakoby, kde bydlím. Já jsem možná viděl nějaký fotky, je to dům Hrůzy, když to řeknu Je to dům natvrdo. Hrůzy, tam nemá ani podlahy, to je beton. jenom A je to tam někdo? Ale je to ideální, co? Je tam někdo je tam teď? hodně lidí právě, no. A je teď? To, cože? Teď tam někdo je? No já teď, jako, vole, můžeme se sami podívat. My Ne, jsme udělali ne, takový nevyslíš. room tour, víš? Ale ještě tam nemám Ale- vystavený ty kresby, vole, a jakože chtěl bych... Tam to vypadá jak prostě extrémní maluješ, jo? feťácký Cože, sport. ty nevíš, že kreslím? No. Co píču, Co? kámo, já spíš kreslím, než repuju. Fakt? Hm, Tak to chci vidět, to ti kámo. ukážu dneska potom. Tak jo, tak Já jenom řeknu divákům, že je vlastně známý ten Vraja hodně, akorát mu to neustále mažou, protože cenzura, což já znám velmi dobře, Vrajo, máme podobný osud v tomhle. To jo, vole, to je dobře, vole. Co? Nic. Že co? Že to je dobře, že to smazali, piče, tam, vole, jsme měli úplně pičovský videa, to byl děcka. Ale tak možná, vole, na vzpomínky by to bylo dobrý. No. Hele, jsem osvícenej? Cože? Jsem já osvícenej? Já mám, když jsme se spolu bavili, piče, o realitě, tak ty jsi říkal, že neexistuje prožitek, vole, že neexistuje, protože to nedává smysl. Ale ty nejsi věřící, ne, vole, ty prostě jsi osvícenej. Asi jo, trochu jo, vole, tak už z toho načet tolik, že, vole. Hele, Young Havel, jaký máš na něho názor teď? Cože, dneska mi zrovna psal něco, ale ne, já ho nesleduju, kámo, už. On po těch vlastně, Já už to, jako, dlouho jsem nic neslyšel. Slyšel jsem naposled, pičo, vole, to bylo dobrý docela. Poslední žít v Praze. a osobní Teď vztah? let. vy jste se měli rádi, pak jste se rádi Já neměli, jsem že jo? tak starý, vole, pičo, že už to nemusím vůbec jako toho, vole. Potom bych se jako to nevím, pičo. A jelikož diktát Instagramu nám dává 15 minut, takže dávám druhý díl, ale mně přijde, Vrajo, že ty už nechceš kecat, už jsi unavený trochu, ne?
se nech to ptej, vole, já nevím. Jako, že... Zeptej se, ty jsi ho víc stimuloval. Stimula. Ty jsi byl méně ofenzivní. A nebo nechce promluvit hlas? Pardon, cože? Zeptej se ty. Ty jsi ho víc stimuloval jako otázkama. Tak to za chvilku zase. Ne, na co bych se mě, jako, já nevím, co teď myslíš tou otázkou, na co jsi mi položil. No jestli bys ještě... Zeptat se sám sebe, že bys Ne, toho Vradži, No, třeba na jeho tvorbu, jestli tě něco zajímá. To jsi dělal ty? To jsi dělal ty? No. Hele, ukážeš svoje tetování? Pod tím, co máš, nebo neukážeš? ale jo, Já ale nebo nějaký já si extra, myslím, vole, že už zajímavý jako... tetování. Ale máš zajímavý tělo. No co, vole. Chceš ukázat? To viděj, vole, to jde vidět na fotce. Ale já mám dojem, že už by to chtělo menší takovou jako kreativní pauzu, abychom si jenom uložili ty nápady, co chceme dát do druhé party. Toto je slovo chlapa. Takže já dávám teda... Stop? Jo? Hej, Hare Krishna, já jsem rapper a ty? Ne, sedu na to, kámo, nebudu. Takže, Jsi píče. a já jsem brněnský a ty jsi liberecký. Hare Krishna. A dám si to sousto a to je mi souzený a co není, to už bylo. Yeah. Mám ti označit, Honzo? Ne, na tomhle ne, to nebude. A já si dám to sousto, to mi není souzený, ale bylo mi. Ty máš jizvy na duši a já mám jizvy na čuráku. Neměl si mě dělat tak strašně moc honícího brachu. Když to nejméně čekáš, a myslíš si, že je to nejlehčí, že? Ne, nemůžeš nikdy prostě, nikdy nemůžeš, vole. Ať si dáš cokoliv, tak prostě vždycky se probudíš, vole. No, tak dokud to není fenťák, tak... Nemůžeš nikdy, no. Víme svý. Já to nemůžu přes. Už to Kati může to víc. A neukážeš tetování? A lidi můžu kupovat tenhle merch, jo? Ty to si to tisk? Já ty to rozhodně nebudeš promovat, vole. Proč ne? To znám, že S tebou to fakt jako nebude spojený. Je to můj merch, no Čekám, jasně, čekám, jsem když to já řekneš vlastně, Lukáš Kozy, kreslení. Je to sítotisk, vole, Já to jsem myslel. juvenál, no. Jsi to ty? Swag, jsem to já vlastně, no. Ty takhle vypadáš? Začal jsem pérem, ani jsem nevěděl, že to bude péro, byl to nějaký tvár, jakoby. Takhle se cítím, tak vypadám, jakoby, ale fakt stejně já mám ty záda, víš co, takhle. A ukážeš to pod tričkem záda? Už tady roztrhlý, kurva, já nevěděl, už to mám, vole. Cože? Ukážeš záda? Záda pod tričkem neukážu, pičo. Prostě mám křivý záda a co jako, vole. Hele, a vlastně ty máš nějaký tracky na YouTube, ještě nějaký máš, ne? Oni to hodně smazali. Smazali mi kanál. A proč? Kvůli jako... Kámoš, my jsme klipy, kámoška s toho řezala, no. Jsi tam kámoška zřezala trochu. A my jsme pak jako i vystřihovali, ale jim vadilo, že tam má jenom prostě rozřízlý, vole, ty nohy. Tak to smazali úplně celý, no. To je hrozná cenzura, no. Hrozná. Jako jaká moja, já jsem si nevím, nějaký asi web vlastní nebo něco, to je v píči prostě, já bych chtěl dělat jakoby normální klipy, kde prostě nevím, třeba prcá, víš co, nebo prostě, vole, normální věci se tam dělají, vole, a No. to nemůžeš na YouTube nic, kámo. Bych chtěl, asi udělám nějaký web, vole, a vždycky na YouTube bude nějaká úplně verze, prostě úplně mega cenzurovaná, Já na Spotify nemáš tu hudbu? Teď, vole, to nový album bych tam už chtěl dát, no, Crystal Krishna už tam bude. Ale teď tam mám tak 2 tracky a vole, ani Spotify nebo kopy, já si nikdy nepoužíval, vole, já jsem plnej pravě, vole. Crystal Krishna? Crystal Krishna se bude jmenovat. To je dobrý. Crystal Krishna. Honzo, budeš rapovat s Hare Krishnou? Vraja Parikráma? Jakože teď? Klidně. Mám jeden track, vole, nahraný, jakože podle. Ale já nemám bar žádný, musím se ukrást asi. Merch? Bars. Že nemám teď jako vlastně bar ready, no. Jakoby na nás freestyle. A možná jako můžu se kouknout po něčem. Nenávidím freestyle, kámo. Fakt to nesnáším. Freestyle je trash, že? Ty jako Kámo, freestyle, no. Čím víc freestyluješ, tím hůř píšeš totiž. Ale to je dost Si možný. myslím. Včas jsem sekl jak zmrt, vole. Tady fakt. Jsi neměl dávat riváč, kámo. Ne, S to pivem. bude pomáhat na to. A jo? Ale pak se trošku sekne, ne? No už byl seklej předtím. To říkal. Ale jako, mám tam i lepší tracky, ale vole, moje tělo, vole. To vlastně i o té situaci, co se vyprávěl, že jsem prostě zapůjčil, ale není to mám zase tak jako to. Astrální kripl, si kryptě, si kterýho hářeme klipr, Black Saga, dám brega, proto nejsem ale nevá. Lidem vnímám ty stíny kola, si jsou krypy a to třeba
černý veršemi. Já jsem chtěl nejmora být, ale ta temnota je pravá, bohyně pekla o tom ví, bylo to zlý. Ta noc mohla být poslední, každý další den, co je po ní, mi ten svět najednou voní, nemám ten plán. Si nevěřím. Cože jakoby, pak ten svět máš rád, když jakoby nechcípneš. Si nevěřím, co dělám a řeším vzpomínky na tu blednou a A moje yoga lesí krvě, sedím ale přitom se jménem. Procházím světy, kam nepatřím, rukavou srdci ví můj příběh. A moje yoga lesí krvě, sedím ale přitom se jménem. Procházím světy, kam nepatřím, rukavou srdci ví můj příběh. Po 4, tak jako pes, byl jsem si pod někoho ten zrak. Ty obří duše si mě potom nebudou všímat, oh my god, hledám. Svý tělo mi chybí, já pláču, čeká tam na mě někde sambo, až ho najdu, tak budu fakt safe. Tak jako pes, byl jsem si pod někoho ten zrak. Ty obří duše si mě platou, nebudou všímat, oh my god. hledám. Svý tělo mi chybí. Že no, takhle. Chybí ti žena? Cože? Tělo mi chybí, vole. Ale jakoby, nevím jak se to zove. Ženský tělo. No, to taky, vole, ale tohle není, to už třeba o kundách. A ty jsi měl takovej, to jak se to jmenovalo, že je to moje děvka, ta holka? Cože? Já nevím, jak to bylo, nějaká holka, že je tvoje děvka? Takový tvůj hodně známý single. Adela je moje kurva. Jo, jo, jo. To je nejlepší track, co jsem kdy A s tou seš v kontaktu ještě? S Aďou? Ve snech, no. A už je s někým jiným prostě. Ve snech ještě furt, jo. Ale byl to dobrý track, ale... Je s někým jiným, ale třeba se k sobě vrátíte časem. Adela je moje kurva, pocím před podvodujete zase na černýho kozla. Černýho kozla s mým hlavou. Takový... Adela je moje kurva. Já jsem vždycky myslel, že jí to vadí, vole. Jakože je to takový sprostý. Tak jsem jednou na koncertě rapoval Adela je moje muza. A ona pak úplně... Ty vole, já jsem se úplně těšil, až celý klub bude řvát, že jsem kurva a ty jsi tam na muza, úplně se nasrala, že... Ona to měla ráda, ona byla taková děvka, bylo super. Ale už mám na chvilku času, asi to nevadí. Vrátíte se k sobě? Ne, jo. Jo? Cože? Vrátíte se Jak k to sobě? vidět do píči, vole. Co? Jak to mám vidět do píči? A chtěl bys? Nevím, asi ne. Možná jo? Asi ne. My Takže jsme jo. si řekli, že na důchod, jakoby, asi se s tebou vrátíme, že spolu chcípneme, ale ne, myslím, že se stane, já si chcípnu dřív, vole. To už nestihnete, bude umělá inteligence, kámo. Musíte se vrátit buď teď, anebo už nikdy. Já chcípnu přijet ještě. Před už to nestihneš, to už bude za 3 roky. Aha. Ty 3 roky už ta tělesná schránka to vydrží. Jakože 27 nebo? Cože? 25 mi je? No Ne, 27 jako podle 27 Kokotajla má AI ovládnout lidstvo, ale ještě 27 nemá být to konec. žádnou. Konec má být léto 30. Že to vychází, že ti bude 27 v roce 27? Louký, no. A jsi v pohodě, Cože? jsi pohodář. Ještě mi ukáž ten hřbet ruky, jak jsme si dávali, já mám OCD. Máš to tam? Co jako? Že my jsme si dávali takhle, že? No. A to jsou už škrábance píči, ty jsi nikdy nebyl vlez a poškrábal ses, vole. No ale to je otevřená rána a pokud máš Kde je třeba... otevřená rána, to jsou jenom Jsi skurvený Pražák, škrábance, nebo co? kurva. Tady prostě, to je trošku větší škrábance, ale furt To je trošku větší škrámanec, že? Ježi, ty jsi můj pusy boj, vole. Hele, jak kdo ti dělal to tetování? Míša Hromadová? Většinou Krysan. Krysan? Tady to, většinou Krysan, tohle Krekver. No, Takže Krekvera taky znáš. No jasně. To je ten Cveger, ne? Jak dělá ty svegy hodně. Erika znám, no. No, ten je dobrý. Ten je kreativní hodně. No, vole. A tak je dobrý Vraďa. Ale nemluví o tebe tady dobře, vole. Ne? No, nevím. Co říkají? To nevím, ale prostě nevím, no, asi se nemůžeš chovat občas, vole. A to je jedno, pičo. Neumím To furt chovat? nahráváš, jo, si až prdel. S Krekverem jsme nikdy nic špatného neměli, jako. Nějaké pasí, Možná vole. spíš oni se neumí chovat teda. Třeba, no. A co jsem to chtěl? Ty máš totiž zajímavý osud. Nechceš říct svůj příběh, jak tvoje matka potkala tvýho otce při stavbě chrámu? Nechce se ti? No, nechci, protože se to netýká mě, to jsem neudělal já, víš co, dělají prostě, vole. A je to tvoje karma. No ale to, jakoby, není to tvoje zásluha, víš co. A ty jsi málo nepřežil. Není to tvoje zásluha a prostě je to jenom červená. A tvůj otec je Indián, jihoamerický, nebo Peruánec, ne? Peruánec, přesně. Ale potkali se v Indii při stavbě Hare Krishna chrámu, že jo? No. To už nechceš řešit, viď? Tak já to stopnu? Přátelé, cenzurovaná varianta pro YouTube, že tam byly předtím prsa, takže tady bez prsou. Jenom ať si uděláte představu, jak dělá vlastně Vraďa věci svoje.
Dívejte se. Za mě velmi talentovaný umělec, Vradža Parikráma. Otec je Peruánec z Peru, z Jižní Ameriky a máma je z Hodonína. Dá se říct. Dívejte, to je taky fascinující. Byli tam vlastně době s kámoši lidmi, s Mercem. A vlastně máš jako, že to je jako sdílené, jako by